Pro import součásti do systému s prutkem slouží záložka 3D model a tlačítko importovat. Vybereme si model z disku počítače, klikneme OK, zobrazí se dialog oznamující, kolik entit a jakých bylo importováno. Jedná se pouze o informační dialog, můžeme kliknout OK a máme importovaný díl. Ve starších verzích bylo doporučeno, a můžeme to provádět i v těchto nových verzích, provádět takzvané sešití modelu. Dříve nešli vybírat hrany po importu modelu. Nyní vidíte, že lze. Aby to u starších verzí bylo možné, muselo se provést takzvané sešití modelu. A navíc ještě ve zvolené toleranci. V současnosti si tím můžeme zkontrolovat, že model není nějakým způsobem porušen. V případě, že by byla v něm nějaká vada, tak tuhle vadu vlastně uvidíme jakožto fialovou čáru nebo trhlinu na modelu. Tenhle model je však v pořádku. Jednotlivé hrany nyní byly vlastně v jedné tisícině vytvořeny na hranách na koncích ploch modelu. Jak jsem uvedl, v nových verzích tohle nemusíme provádět, nicméně stále je to doporučováno. Budeme-li chtět importovat úpínky, polotovary a další díly, postupujeme stejně. Důležité je ale uvědomit si to, že každý následující model bude vložen do označené složky. Jednotlivé složky a adresáře můžeme pouhým přetažením s přidržením levého tlačítka přesouvat. Obsah složky díl naznačuje systému s prutkem, které modely jsou vlastně obráběny. Složka polotovar obsahuje plochy a entity, které mají být polotovarem, a stejně tak úpínky, které jsou vlastně upínače. Pouhým přetažením do těchto příslušných složek dáváme sprutkému vědět, co je model, co je polotovar a co je úpínka. V případě, že zhasneme viditelnost 3D modelu, v záložce technologie zůstane viditelný, vlastně zobrazený polotovar jakožto obsah zmíněné složky, která je naznačena i zde. Stejně tak vložíme-li úpínku, provedeme třeba její zapolohování, vytřídění ve složkách. I v případě, že viditelnost modelu potlačíme, sprutkem rozpozná obsah upínačů nebo složky pro upínky a bude s daným modelem pracovat jako s upínkou a dráhy se budou tomuto modelu vyhýbat.
Stromová struktura může být modifikována. Lze vytvářet nové složky, přejmenovávat je samozřejmě přes pravé tlačítko je lze i mazat. Lze měnit viditelnost složek. A lze měnit vlastnosti všech objektů ve složkách. Ke všem těmhle dialogům lze přistupovat i přes pravé tlačítko. Na jednotlivých prvcích.